Takže já vás opět zdravím. A jak jsem slíbil, v dnešním videu se podíváme na to, nekolik mi celkově vyšly závody. Šlo teda konkrétně o mistrovství Evropy 2024, samozřejmě, který se konalo v Trutnově. No a my se podíváme dneska na to, co vlastně všechno já jsem musel platit, abych mohl na závody, co jsem všechno platil tam, co jsem všechno musel koupit sebou, a mám to tady napsaný, takže to bude zajímavý. Já jsem si to teda včera propočítával všechno, samozřejmě, abych to neříkal z hlavy a mohl vám to říct přímo přesně do koruny. No a proč vlastně natáčím tohle video? Není to žádný jako flexení tím, kolik jsem tady nechal peněz za závody. Spíš jenom, abyste se připravili na to, když už chcete jít na takovýhle větší závody, kolik tam asi necháte peněz. Samozřejmě každý to bude mít jinak, já jsem taky kupoval nějaké věci, které nejsou úplně potřeba. Taky berte v potaz to, že já jsem tam jel na jednu noc, což v podstatě vy budete muset taky, protože vážení před takovým závodem je vždycky den předem. Ale nebral jsem si třeba ubytování, takže bych řekl, že dost možná jako ty prachy, co já jsem utratil za to, co vy nebudete potřebovat, tam stejně necháte prostě za to ubytování. A já to nebudu okecávat, já to samozřejmě tady mám napsaný, takže by bylo ideální, abych se teď zastavil, ale vím to tak trošku z hlavy, takže vám tady začnu vyprávět o tom, co všechno jsem musel platit, utrácet, i když možná i co jsem nemusel. Takže jako první, co se týká vlastně přípravy, tak to je samozřejmě Kura, jelikož se jedná o GPCčko, nasypanou organizaci, tak proč to držet nějak zkrátka. Kura na přibližně 2,5 měsíce, která mimochodem teďka bude končit a budu v off-seasonu, mě vyšla na 2800. Co přesně nebudu říkat, ale je to jenom jedna látka, asi si každý dokážete prostě zhodnotit, co ta jedna látka je. A o tom se dneska bavit nebudem. První věc, která mě stála tolik peněz, 2800 kůra. Jako druhá věc, bez které by ty závody samozřejmě nešly, a to se připravte, že nejde jenom o startovný. Platíte startovný na závody, který se samozřejmě odvíjí od toho, jestli jdete jako dospělý, anebo jestli jdete jako junioři. Jako junior jsem platil za startovný na jeden start 1630 korun. Co jsem slyšel, dospělí měli něco 2200, platili něco takového. Já jsem ještě 2,5 roku budu junior, takže to vyšlo na tohle. Zároveň to teda bylo to mistrovství Evropy, je možný, že na jiných závodech je to startovný levnější. V IPFku jsem ani žádný startovný neplatil. A s tím se pojí to, že kromě startovního musíte mít svůj klub a v každém klubu platíte za rok, abyste v tom klubu mohli být, nějaký členský příspěvek. Já konkrétně jsem platil 5 kilo, myslím si, že to mají ty kluby podobný, kolem toho 5 kila, a myslím, že je to na rok, ale nejsem si jistý. Takže 1630 startovní na závody a 5 kilo za oddíl, za tým. Co se týče nějakého vybavení, co jsem si kupoval, tak žádný pásek, nic podobného jsem si nemusel kupovat přímo na tyhle závody. Jediný z vybavení, co jsem si musel koupit, co jsem neměl, byl singlet, který jsem si koupil, no teďka nevím přesně tu značku, nebylo to z českého e-shopu, není to česká značka. Hodím vám tady fotku, nebo samozřejmě jste viděli, jak to vypadá. Ale hodím vám ještě fotku, jak vypadá. A vyšel mě na nějakých 40 euro, což vychází taky kolem 1000. A singlet, ten mít na závodech musíte. Musíte mít tričko na dřepu a benchi pod singletem a na tahu už tričko mít nemusíte. To můžete jít prostě čistě jenom v singletu. No a to by bylo nějak jako všechno z těch nejdůležitějších věcí, co jsem musel platit. Kůra, startovní plus oddíl a singlet jsem si kupoval, a to je všechno. Samozřejmě nepočítám do toho teda vybavení, co mám jako svoje, jo. Používal jsem vázací bandáže, neoprenky, bandáže na zápěstí, pásek samozřejmě, boty,
to do toho nepočítám, to už jsem měl svoje, ale taky tohle vybavení je prostě drahý jak svině. Já jenom, co mám prostě ve vybavení, teďka je kolem 20 tisíc. To nemám žádný dresy ani z takového, to mimochodem chci teďka zkoušet Equip. Tak to se nedoplatím. Nafta, yes. Jelikož Trutnov není za rohem ode mě, tak jsem musel dát něco za benzín, za naftu. Co jsem se divil, tak za stolik to nebylo. A po cestě tam mám teda Peugeota, diesla, že jde mi to nějakých 7 na 100, tak mi to bralo jednu čárku prostě z nádrže tady. A celkově jsem tankoval po cestě tam za 600 a po cestě zpátky druhý den za 400. Takže dohromady mě nafta vyšla na litr, což je pořád krásný, to jako na to, že je to nějakých 150 km tam a zpátky, tak tisícovka za naftu je úplně v pohodě. Pak už jediný, co ještě jsem si sebou musel koupit do auta, a to jsem fakt jako musel, ale to už není něco, co vy nutně potřebujete, to je prostě můj luxus navíc. Kupoval jsem si powerbanku, kterou si připnu na telefon, která funguje přes MagSafe. Tak to byla čistě moje zhejčkanost, že jsem prostě potřeboval tuhle věc. Tak to mě vyšlo na 700. A pak do auta, a teď přesně nevím, jak se to jmenuje, je ta blbost, kterou strčíte do zapalování, protože mě se auto nepropojí přes Bluetooth a nemůžu si pouštět písničky takhle, takže tady ta věc, napište mi to do komentů, jak se to jmenuje, já jsem to samozřejmě věděl a už to nevím, tak to mě stalo nějakých dalších 500. No a dostávám se k poslednímu bodu, co tady mám napsaný tady ve svém ultra mega giga super hyper notýsku. Poslední položka je samozřejmě jídlo a pití. A to jsem překvapivě neutrácel za stolik. Jak jsem přijel, tak jsem šel na vážení. Po vážení jsem šel na KFCčko, do KFCčka na jídlo. Yes. Tam jsem nechal nějakých 350. Pak zase. Takže celkově za jídlo a pití. Plus samozřejmě já si kupuju energetiáky, které taky nejsou zrovna nejlevnější. Za ty jsem nechal asi 300 dohromady. Tak jídlo a pití mě za tenhle ten trip vyšlo na 1300, což je podle mě v pohodě, jako jel jsem sám, nějak extra jsem neutrácel, takže za jídlo a pití jsem nechal 1300. No a dohromady mě tenhle ten trip se vším všudy, co jsem vám říkal, vyšel na 8500. Zřejmě ne ten trip jako takovej, prostě celá ta příprava na tyhle závody, všechno, co jsem musel platit, startovní, plus ty píčovinky okolo, co prostě vy nepotřebujete, ale zas na druhou stranu vy budete potřebovat ubytko určitě. Mně to spaní v autě nevadilo, ta jedna noc, jelikož jsem jel sám, tak jsem si prostě řekl, že si nebudu brát tady na jednu noc hotel a zvládnu to sám v autě. Podle mě docela štve. Takže jsem spal v autě, sklopil jsem si tady vepředu sedačku, vyspal jsem se tady. To jste viděli ve videu ze závodu. Zdravím, dobré ráno. Jak jsem tady spinkal v autě. No a celkově mě teda příprava na tyhle závody vyšla na 8500. Vyplatilo se to. Samozřejmě jsou to závody. Každý, kdo chce závodit, musí počítat s tím, že do toho dá prachy. Vy si řeknete, že 8500, jsem se asi posral, že je to hodně. Ale vemte si, že to je prostě, když to tak beru, 3 měsíce až prostě do těch závodů, co jsem přijel domů, mě vyšlo na 8500. Prostě tady ta příprava se vším okolo. Není to nic moc. Je to v pohodě, dá se jet na low budget, to je tak všude. Ještě bych vám teda rád shrnul, co teďka mám v plánu. Teďka teda v tuhletu sobotu, dneska je úterý, takže teďka v sobotu jdu na most, zatahat si na most, do mostu, skočím z mostu asi brzo. Zatahat si do mostu na pohárovku a tam mám v plánu zatáhnout 300, takže to se můžete těšit v neděli, možná v pondělí spíš na video z mostu, jak budu skákat, už to nezatáhnu. Včera se oznámilo, jak bude vypadat mistrovství světa v Trnavě v říjnu, takže tady máte tabulku, jak to bude vypadat, je to na 4 dny. No a já jsem se rozhodl, že já půjdu v Ravce, trojboj, pak půjdu v další den dřep a tah v Equipu, a další den půjdu bench v Equipu. Takže tak, no,
to bude, ty vole. Ale jako mám z toho radost, že to takhle vyšlo, že bych si mohl odjet tady to všechno. Equip jsem teda ještě neskoušel, ten začnu zkoušet až teď. Ale jsem na to zvědavý, když vidím, jak to ty kluci třeba, jak se jako některý ty kluci s tím perou, tak jsem fakt zvědavý, jak na tom budu já. A nejedu, nechci si zkoušet equip kvůli tomu, že prostě je to lehčí, jako já vím, že je to mnohonásobně těžší než ravka. Co si budem prostě oblíknete se do něčeho, z čeho se pak dostáváte 20 minut, úplně vás to zmáčkne a rozhodně si to nechci zkusit kvůli tomu, že by to bylo lehčí, vím, že je to úplně naopak. Ale mě takováhle bolest láká navlíknout se do dresu a zkusit to. Jsem dělal hlavně na bench, protože co jsem slyšel, tak jako dost lidem dělá problém se jako celkově dostat na hrudník osou a už vůbec jako na prvním tréninku, tak jsem na to zvědavý, jaký to bude. Já doufám, že se vám teda líbilo tady shrnutí toho, na kolik mi ty závody celkově vyšly. Jak teda už víte, tak jsem si odvez druhý místo v kategorii junior do 110 kg. A junior budu ještě 2,5 roku, takže bych si chtěl jako junior zatáhnout nějaký svěťák. Jak v equipu, tak i v ravce. Myslím si, že bych tomu nemusel mít úplně daleko. Budu se asi držet do těch 110 kg, možná mi vyjde ta 125 v říjnu. To uvidím ještě jak na tom budu. Jak říkám, teď budu vysazovat, takže počítám, že nějaký 4-5 kg půjde dolů. Ale počítal jsem s tím, že budu mít teďka tak 118-119 kg podle té první kůry. Tady ta druhá vyšla prostě, že jsem měl přesně 110, ale bylo to kvůli tomu, že stres okolo všeho možného, moc jsem nejet, moc jsem ani na to neměl chuť. Což je špatně, když cvičíte, tak musíte jíst, ale já jsem prostě trošku jebnutej v tomhle. Takže mi to úplně nevyšlo podle plánu, ale na druhou stranu jsem rád, že mi vyšla ta 110 úplně náhodou, protože na váze přesně mi skočilo 109,9 a pak 110, takže já jsem úplně přesně nejtěžší 110 ve váhovce do 110 kg junior. A kdybyste navážili 110,1, tak už je to 125. Na druhou stranu já jsem fakt rád, že mi vyšla ta 110, protože za prvý si vezu druhý místo. A za druhý, co jsem koukal ve 125, byly asi 4 lidi. Takže je pro mě i taková jako větší výhra tady v srdíčku, být prostě druhej ze 7 nebo z 8 nebo kolik nás tam bylo. A jako junior jsem se umístil celkově asi 10 z 20. To je teda všechno. Vy se můžete těšit za necelý týden na video z mostu, ze závodů. No a yes, doufám, že se vám video líbilo. Samozřejmě můžete prostě zaplatit jednou tolik, můžete zaplatit jednou míň. Ale já jsem vám tady samozřejmě řekl všechny ty body, co jsem platil, za kolik co, takže doufám, že mi nebudete psát do komentáře, že tady flexím tím, kolik jsem zaplatil za závody vůbec. Nikdy nevím, jak mám natočit závěr videa. Prostě čus a hotovo. Takže lajkujte, odebírejte, sdílejte, pište komentáře, znáte to. A mějte se hezky. Čau.